aby toho nebylo málo, tak já bych teďka rád pozval na pódium všechny, kteří se na tom CDčku jakkoliv podíleli, anebo hrají v současném Listoletu. Pódium je obrovské, není problém se sem vměstnat. Martine, tady je nosič, který bude teď pokřtěn, jak jsme slíbili, tímto listím. Až přijdou ostatní, oni se stydí. Takže Kristýna Urbánková. A to sa vyser. Irena Janigová. Peníze z komery. Tak, jak znám Martina, on chce něco říct. Já mu zatím sundám prezervativ. Že tu desku jsem slyšel před už několika lety. Vždycky se mi to líbilo a vždycky jsem myslel, že jako s odstupem, tak mi to přišlo, mě to vždycky udělalo radost, tak já nevím, co můžu přát desce jinýho, než aby jste měli ten stejný pocit, pokud si dneska pořídíte, což vám tím doporučuju. A blahopřeju kapele Listolet k vydání dlouho jako trošku utajené desky, která je fakt moc pěkná. Je tady Přemek Štěpánek? Můžu ho taky pozvat na pódium. Přemek Štěpánek z nakladatelství Indie Scope tady tu desku nám vydal a myslím, že by tady taky měl být. Tak vlastně si říkám možná, že by ti Martin nemohl dělat osobního asistenta, já mu předám pytel s listím. Ne každému se poštěstí, takže to se... A Milan Páleš přijde taky za náma z druhé strany Martinovi. Ať už tu show máme kompletní. Je tady Milan Páleš? Milan Páleš je tady, Milan Páleš. Milane! Příklad, Milan Páleš z nakladatelství Indie Scope. Potlesk! Tak, pánové si rozeberou listí. My máme listí dost, ale protože je velká čest od takových osobností nechat si spát listí do kapes. Kdyby spali peníze, bylo by to lepší, ale... My taky máme jenom listí. Tak, teď to chce nějaké slovo? No tak hurá! Učinilo zadost a my vám ještě v druhé polovině večera, té kratší a méně oficiální, zahrajeme nějaké novinky, které na tom CDčku neuslyšíte a když si to CDčko dneska odnesete domů, tak tady ty písně, co teď zahrajeme, budou důvod, proč musíte přijít ještě znovu na koncert, abyste slyšeli něco jiného.